Tak dobrý den, my jsme se dneska rozhodli tady udělat takovou vtipnou scénku. Našli jsme si tady inzerát na Bazoši, že slečna, asi paní Míla, hledá brigádu. Takže my teďka nabídneme brigádu. Vezmeme si na to telefon. Tak. A vytočíme číslo od paní Míly. Číslo je 605 346 6 9 1 691. Voláme. Vytáčím, výborně. Dáme si to na handsfree. A uvidíme, jestli nám to paní Míla zvedne. A my nabídneme brigádu. Dobrý den, prosím vás, my jsme se zrovna se díváme na Bazoš a vidíme, že hledáte brigádu na nějaký přivýdělek. Je to pravda? No, je, no. Já vidím, že jste z okolí Prahy Berouna, takže já se chci ptat, my bychom měli v Praze na Václaváku, sice je to jenom na 2 hodiny, ale je to dobře placené. Je tam 500 na hodinu. 500 na hodinu, jo. A to je nějaké stěhování, nebo co se tam je? Ne, jedná se tam o to, že my tam stavíme tam vlastně živý betlem. Jo, takhle. Na Masarykově náměstí, v Praze na Václavském náměstí stavíme živý betlem a prosím vás, potřebovali bychom tam osla. Do toho živého betlema. No, to asi ne, tohle. Ne, určitě? Určitě ne. Ježíš, tak se nezlobte, no, tak děkujeme. Ne, v pohodě, nic se neděje. Jo, dobře. Tak jo, mějte se na shledanou. Taky se mějte na shledanou. Tak brigádu nám odmítli, nevyšlo to, bohužel zkusíme to znova.